na Mladé Běchovice zavítala také Diana Mezuliáníková, tak jak se vám líbí ta atmosféra tady? Atmosféra je skvělá, vzhledem k těm zhoršujícím se pravidlům, tak jsem ráda, že rodiny s dětmi přišly na Mladé Běchovice, že závodí, že jich je tady plno a že zavítali i na atletiku pro děti. Jak vůbec podle vás je důležité vést děti ke sportu, potažmo k atletice od toho raného věku? Myslím si, že čím dál tím důležitější v téhle době elektroniky a e-sportu, tak si myslím, že je to hodně důležité, aby k tomu rodiče vedli, aby sportovali a byli venku a nejenom u počítačů a telefonů. Co tedy vůbec říkáte na ten projekt Atletika pro rodinu, případně Atletika pro děti? Mně se to moc líbí, myslím si, že i děti jsou spokojené, rodiče jsou spokojené, že se tady spolu zasportují, děti to ohromně baví, takže za každý tady ten projekt jsem moc ráda.